není to jednou za čas, co se najdou lidi, kteří by říkali, jak jim přijde nespravedlivý, že dostávám věci zadarmo. A sem tam se objeví i někdo, koho by zajímalo, jak by vypadal počítač, který bych já měl ve skutečnosti zaplatit. A to je přesně to, na co se dneska podíváme. Sponzorem tohoto videa je stránka bobkeys.com, retailer online licencí Microsoft produktů jako nejrozšířenější operační systém Windows 10 Professional nebo balík kancelářských programů Microsoft Office Professional za ceny nižší, než které byste hledali v kamenných obchodech. Po zadání kódu ATOR navíc získáte 25% slevu na produkty Microsoft. Po dokončení platebního procesu vám do několika minut přijde klíč, který již můžete aktivovat v příslušné aplikaci. Pro více informací navštivte bobkeys.com přes odkaz pod videem. Zcela pro transparentnost jsou tady dneska dvě komponenty, které jsem neplatil a o kterých se potom budu chtít pobavit trošičku víc. Ale na jejich náhradu mám vybraný alternativy, které nejsou cenově nedostupné, anebo se mi ve skutečnosti platil, akorát nejsou úplně předmětem dnešního videa. Začal bych ale asi tím, že si představíme ty komponenty. Procesor zastává Ryzen 3600. Možná, že by někoho mohlo pěkně rozlobit to, že je to procesor, který je starší generace a jak vlastně si můžu dovolit něco takového dát do svého počítače. Ve skutečnosti těch důvodů je víc. První je cena. Tenhle ten kousek jsem koupil za 5000 korun. Což chápu, že někomu může připadat jako hodně, protože noví se pohybují za už tak z mýho pohledu přestřelených 5600 nebo 800. Jenomže ono je důležité nespěchat, neukvapovat se a nedělat předčasné závěry. Protože s tím procesorem byl takovej, že v uvozovkách speciální balík, ještě právě s touhle B450 Auruskou Elite, je to, řekl bych, adekvátní deska k tomu procesoru a víceméně bude dostačovat na jakýkoliv hraní, disponuje M2 na Gen 3 PCIe SSDčka. Myslím si, že bych do toho mohl nacpat i výkonnější procesory, nicméně to už by bylo možná trošičku zbytečné. Každopádně i když se jedná o starší desku na starší chipsety, dokonce ještě starší než podporuje tenhle procesor, tak je to úplně absolutně v pohodě. K tomuhle tomu kompu se jedná o naprosto v pohodě CPUčko, desku chci říct. A třetí věc, která byla v balení, byl tenhle ten chladič. BeQuiet DarkRock 4. Mohli jste to vidět už v tom počítači, co jsem stavěl teďka dost nedávno. Ten chladič zajistí naprosto v pohodě teploty a je to víceméně asi všechno, co potom můžu chtít. A to především v moment, kdy nebudu chtít, aby ten komp byl hlasitý. A tomu může pomoct i grafická karta, o které už jste určitě slyšeli. Jedná se o tuhle RTX 2060 od MSI. Mohli jste ji vidět ve videu, kde jsem se bavil o svých top 5 obchodech na bazarech s použitou elektronikou. Jedná se o úplně v pohodě kartu na 1440p pro e-sporty, což je přesně to, na co já bych to používal. A zároveň jsem zapomněl zmínit, že víceméně všechny komponenty, o kterých se tady teďka bavíme, jsou použitý, protože to je to, co mě vlastně dovedlo k tomu všemu, co je tady kolem mě. Použitý bazarový komponenty. Je mi naprosto jasný, že operační paměti budou pro spoustu lidí znamenat důvod pro to, aby se se mnou hádali, že je to absolutně zbytečný. Mám tady 32 GB kit na frekvenci 2666 MHz. Je to velká kapacita, na hry bych řekl, že v dnešní době z velké části naprosto zbytečná a pro Ryzen je absolutně jako šílená ta frekvence, protože jsou pomalý a Ryzeny disponují velkou láskou k rychlým pamětem. Nicméně, hej, tenhle ten 32 GB kit paměti jsem měl za 2200. Poslední věc, o které bych se rád bavil, je zdroj, který jsem kupoval asi za 1700 plus minus. Můžete ho znát víceméně z absolutně všech benchmarkovacích videí, které jsem dělal v tomhle novém prostoru. Jedná se o tenhle ten Corsair RM750X. Je to naprosto v pohodě kvalitní zdroj, víceméně proč bych to k tomuhle tomu nedal, může být důvod jenom jediný, a to, že mi to přijde jako nepotřebný overkill. Ale na druhou stranu, měl jsem ho za tak směšný peníz a je to tak kvalitní zdroj, že nevidím důvod, proč to nepoužít. Ještě jsem přemýšlel o tom, že bych sem dal Supernovu G3, která mě vyšla na 1500, ale tu mám ve svém osobním kompu a kvůli tomuhle tomu videu jsem ji nechtěl vytahovat ven.
Každopádně počítám, že ten zdroj stál nějakých 16-17 stovek, takže i tak to byl velmi dobrý obchod, protože má specifikaci, certifikaci 80+ Gold a těch 750W bude určitě v pohodě stačit i na nějaký upgrade, takže to je úplně absolutně v pohodě. Když už jsem tady zmínil svých top 5 obchodů, asi bych měl určitě se bavit i o tomhle tom disku, o úložišti, je to 12-terový serverový Exos X14. Jedná se o, řekl bych, neomezenou kapacitu na všechny internetové memes, i když je to 12-terový disk, takže jako má omezenou kapacitu, ale na každodenní použití bez stahování milionů filmů a různých her si myslím, že víceméně normální člověk tohle to absolutně nemůže zaplnit. Je to možný, ale normálnímu člověku se to může povíst akorát, když fakt bude chtít. Jenomže já tenhle ten disk nebudu dneska používat kvůli tomu, že bych vám chtěl říct něco málo o herních discích Firecuda od Seagate. Poslali mě tenhle ten 2-terový disk Iron Wolf 510. Je postavený na kompatibilitě pro PCI Express generaci 3. To znamená, že ty rychlosti nebudou úplně jako to absolutní top, co můžete dosáhnout, činící od 3450 a 3200 MB v rychlosti čtení a zápisu. A zároveň má taky ale brutální životnost 3600 TB na zápis. Mám takový pocit, že ty menší modely se liší tím, že poloviční kapacita má poloviční životnost. V tom případě to znamená, že ten disk můžete přepsat 1800x, což si myslím, že je z mýho úhlu pohledu něco absolutně brutálního. Nemůžu říct, že se jedná o levné disky, ale minimálně po papírové stránce musím říct, že vypadají fakt dobře. Pokud by někomu nutně chyběla PCI Express Gen 4, může mu posloužit taky Firecuda 520, která poskytuje, mimo toho, že je kompatibilní s Gen 4, tak poskytuje rychlosti až 5000 MB za vteřinu na čtení a 4400 na zápis. Životnost je taky 3600 TB, což je absolutně brutální. Mají tyhle ty všechny disky pětiletou záruku a myslím si, že i přesto, že jsou trošku dražší, tak určitě poslouží naprosto skvěle. Pakliže byste chtěli nějakou větší kapacitu, než jsou 2 terabajty, nebo byste nutně potřebovali využít schopnosti hotswapu, kterou podporuje SATA, tak můžete využít jejich Firecuda 120, která má taky úplně absolutně ujetý hodnoty na zápis. Konkrétně ten nejvyšší disk můžete zapsat až 5600 terabajtů. Taky na něj máte záruku 5 let. A vzhledem k tomu, že funguje na SATA 3, tak můžete využívat hotswap, to znamená, že ho můžete přesouvat mezi kompama z jednoho do druhého, blablabla, což je naprosto fajn. Ale my dneska budeme používat tuhle tu jenom obyčejnou 510. Jak jsem říkal, jedná se o fakt brutálně rychlý disky, který podle všeho by měly být optimalizovaný i na to, že budou neustále v zátěži, což si ale ověříme, až postavíme ten komp. A pokud se nepletu, tak poslední komponentou je bedna. Jedná se o Silentium PC kousek, jehož přesný název najdete takhle tady dole, jelikož občas už ty jejich jména jsou trošičku zavádějící. Je to bedna, kterou já jsem od nich dostal, kterou jsem si nekoupil. A vím, že bych si ji nekoupil do takhle nízkorozpočtového kompu, protože myslím, že stojí asi 3000. A místo toho já bych koukal po nějaký Regnum RG4TF, která je v bílé barvě, má temperovaný sklo, nejedná se o žádnou high-end bednu, ale víceméně poskytne to naprosto důležitý, co bych potřeboval. A nebo jsem taky koukal ještě na Fantex Neo Air, u který nemám ověřený, že to je absolutně skvělá bedna, ale minimálně po vzhledový. A jakýsi první pohledový stránce na věc vypadá docela dobře. Tyhle ty casey by měly vycházet na nějakých 15-16 stovek, což je akorát na můj rozpočet, který by vycházel na 15 tisíc. Protože já mám takový pocit, že jsem nezměnil cenu toho disku, když vezmu to, co jsem zaplatil za poštu, což bylo 5 stovek, a vzhledem k tomu, co jsem zaplatil za rozbitý disk, tak to bylo taky 5 stovek, tak beru, že mě vyšel na tisícovku. Nemluvil jsem tady o SSDčku, u kterého předpokládám, že asi není úplně překvapením, že bych sáhnul po nějakým úplně obyčejným 120GB SATA disku, abych měl prostě něco na systém. A mám takový pocit, že to by mělo být všechno. Čáry máry, 15 000 korun za 6-jádrový počítač se 6GB grafikou a 12-terovým úložištěm.
a 32 GB ramek. Já ten komp jdu teďka postavit a my se hnedka mrkneme na to, jak vlastně vůbec tenhle ten komp funguje. Ten komp si myslím, že dopadnul nakonec docela dobře, akorát je nutný mít na paměti to, že se nejedná o absolutní vizuální kopii toho, co by vypadal počítač, jaký bych si osobně koupil, jelikož bych volil jinou bednu. Nicméně i tak si myslím, že vypadá docela dobře a vypadal by i tak, kdybych volil všechny ty komponenty, o kterých jsem mluvil. Důležitější je ale jeho výkon a asi bez překvapení by mělo být, že na moje potřeby zvládne všechno. To znamená, že Counter-Strike na 1440p zvládne na víc FPSek, než dokáže můj 140 Hz monitor spotřebovat. A co se týče třeba výkonu v tříáčkách, jako neoptimalizovaný Cyberpunk 2077, je výkon mezi 40 a 60 snímky za vteřinu na 1440p a střední detaily, což dle mýho je absolutně akceptovatelný, poměrně v pohodě hratelný. A asi bych neměl úplně nutnou důležitou potřebu upgradeovat asi za 5 minut kvůli tomu, že potřebuji 3070. Věc, ke který bych se měl vyjádřit, je i výkon disku, který mě osobně překvapil tím, že prvně při klonování Windowsu na tenhle ten disk šlo všechno na 1,5 GB za vteřinu, což bylo strašně super. Ale na můj vkus bylo překvapivější to, když jsem kopíroval 9 instancí Cyberpunku, což je 60-gigová hra, a víceméně jsem se dostal až na vyčerpání kešky někde kolem 350 až 400 GB, jinak do té doby všechno běželo na 1,5 GB za vteřinu. 9 instancí běželo 300 GB na nějakých 400 MB za vteřinu, což je maximální psaná rychlost klasických SATA SSDček, což je prostě úplně šílený a z toho důvodu, jelikož mi došly slova, říkám asi furt což. Nicméně, jo, ta FireCuda 510 je velmi slušná a i z toho důvodu, jak moc mě v tuhle chvíli překvapila, a to v pozitivním slova smyslu, ji vytáhnu z toho kompu, jelikož si myslím, že jí tam je trošku škoda a dám si ho k sobě. A to je asi všechno, co pro dnešek vám můžu říct. Tenhle ten komp, jak jsem říkal, vyšel by mě na 15 000 s těma komponentama, který bych tam upravil. Samozřejmě s tím hardwarem, který tam je teďka všechen osazený, je to trošku víc, nicméně o tom tohleto video nebylo úplně primárně. Pokud budete chtít cokoliv, tak se pokusím vám dát linky na Alzu do popisku videjka a pokud budete chtít cokoliv, můžete si to koupit a nějaký ten nákup klidně může pomoct růstu kanálu. Pokud se vám tohleto video líbilo, já budu rád, když zmáčknete palec, protože proč ne? Velký díky patří samozřejmě Seagateu za jejich FireCudu 510 a neměl bych zapomenout ani na členy kanálu, který můžete vidět tam dole, jelikož jejich podpora taky strašně moc pomáhá růstu. A pokud nebudete chtít přijít o žádný další videa, který přichází a jich strašně moc, rozhodně tady nechte subscribe a já se na vás budu těšit zase někdy příště. Všechny důležité informace se dozvíte dole v popisku a já se na vás budu těšit. Mějte se pěkně a páčko. Bye!